Ben 103. Nádražní 25, máme tady Baskera, kterýmu jsme vysvětlovali, vzhledem k tomu, že to není Čech, tak mu vysvětlovali pravidla baskingu, on to pochopil, nicméně během toho tady šel okolo muž, který tady kam si vybíral pan peníze, tak vytáhl 2000, máme tady svědky. Máme tady toho člověka, který tam chvíli předtím hodil, já jsem pána konkrétně viděl, jak to z toho tahá. Potřebovali jsme na místo státní policie. 3 p.m. I'm here. Yeah. I'm here. Okay. I understand. Dobrý. Hele. Vytáhnout peníze. Dobrý. Hele, doklady. Hele. Dobrý. Doklady. Nemám. Nemáš. Já už to mám v ruce. Můžu vás poprosit akorát jako svědka o občanku? Klidně. Já to viděl taky. OK, to super. Všichni jsme viděli, proč to děláš? Super, super. Teď jsem mu ten 2000 a on to vybral. Já se vás, pánové, stotožním. Páni, tak ti to nikdo koupí. No nic, vytáhnu z toho 2 litr teďka. Ten 2 litr jsem tam hodil před chvíli. Jo, super. Jo, jasně, takže krádeš, podezření na trestný čin teda, jo? Přesně tak, adresa nádražní 25. Budete dávat mu nějakou pokutu? Ne. Jenom se píše ten docela. Potřebujeme totožnost toho člověka, který vlastně byl jakoby poškozený. To, že tady hrál, sice byl přestupek proti baskingu a tak, ale s pánem jsme to vyřešili už předtím domů.